Podívej se na mě. Jeden cukr, jedno mléko, prosím. Tak takhle cukrníčko. Děkuju. Dobrý den, slečno, můžu vás za chvilku vyrušit? Můžete? Máte chviličku, já mám jenom takových pár otázek. Já se představím, já jsem Martin, jsem z jedné nové nejmenované agentury a jenom tak úplně jednoduše. Vypadáte jako moc hezká holka, jste krásná ženská a ještě k tomu štíhlá. Nechtěla byste dělat modeling? No, já už jsem dělala jednou modely. Už jste dělala modeling? Vážně? A jak to šlo, nebo jak to jde? Tak teď nějak, jako. Teď nějak? No, teď nějak. Není to úplně tak slavný. Není to slavný? Jak to? No, tak nechodí to úplně jednoduše, že jo? Nechodí to úplně jednoduše? Ne. Co ti myslíte? Jestli s vámi mám ty samé zkušenosti? Povězte mi o tom něco. Tak za prvý teď dělá to každá druhá, že jo? Takže je těžký se někam dostat. Takhle, každá druhá by to chtěla dělat. Takže ten výběr je jakoby veliký, že jo, co se týče těch modelek. No, a dál, takže jako je to složitý. Já se tak zeptám, možná to nebude moc gentlemanský, ale tak kolik vám je let? 23. 23. To je dobrý věk docela. Už ani ne právě. Ne. Jak to? Nebo takhle, jakým modelingem jste se zabývala? Fashion. Fashion.